Vítám vás u sledování tohoto videa. Tentokrát se naučíme filtrovat data v Excelu různými způsoby. Jedná se o rychlou a jednoduchou pomůcku, jak si zpřehlednit tabulky a grafy v Excelu a usnadnit si tak práci. Filtrací dosáhneme toho, že nám zůstanou zobrazeny pouze ty buňky filtrované oblasti, které budou odpovídat kritériím, která si sami zvolíme. V tomto sešitě Excelu mám seznam faktur vydaných, tedy objednávek nějaké firmy. Mám tu i nějaké barevné označení, ale toho si zatím nebudeme všímat. Teď si jen ukážeme obyčejné filtrování dat podle některého z údajů, který tu vidíme. Řekněme, že chci vidět jen ty objednávky, které se posílaly na dobírku. Tento údaj mám v tomto sloupci, způsob platby. V tomto sloupci se střídají dva typy plateb, dobírka a platební příkaz. A já chci momentálně vidět všechny ty dobírky. Takže stačí, když v záložce data kliknu na ikonku filtr a tím se nám v záhlaví naší tabulky objeví takové trouhelníčky, rozbalovací nabídky. Všimněte si, že jsem přitom nemusela nic označovat. Excel sám si přiřadil filtrační značky jen do těch sloupců, ve kterých našel nějaká data. Takže stačí, když označíte jakoukoliv buňku v tabulce, pokud v ní ovšem budou nějaké údaje. Třeba tady by to nešlo, protože tam nic není. Takže třeba tady. A filtr. No a teď můžu libovolně filtrovat. Já chci tu dobírku, takže tady v záhlaví sloupce způsob platby si rozkliknu ten filtr. Ty zaškrtávací políčka znázorňují to, co zrovna vidíme. Vidíme platební příkazy, vidíme dobírky. Jinými slovy, vidíme vše. Když chci vidět jenom dobírky, tak jednoduše odškrtnu všechno ostatní tak, aby zůstaly zaškrtnuté jen ty dobírky. A potvrdíme. Vidíte, že se mi jednak změnila ta ikonka filtru, to abychom poznali, ve kterém sloupci máme použitou nějakou filtraci, a jednak mi zmizely všechny ostatní objednávky a zůstaly jen dobírky. Můžu s těmi daty různě pracovat. Můžu si teď například všechny dobírky pohodlně označit třeba modrým písmem. Mohla bych si všechny ty řádky označit a skopírovat na nový list. Při tom skopírování vidíte ty vodící čáry, to jsou ty vynechané převody mezi nimi, ale skopírují se jen ty dobírky. Pro co nejlepší přehlednost filtrace dbejte na to, abyste ty údaje v buňkách měli napsány všechny stejně. Protože kdybyste například někde měli místo dobírkou jen dobírka, tak už by vám to v tom filtru nabídlo o možnost více pro totožný způsob úhrady. Což u takto krátkého seznamu není až takový problém, ale představte si, že byste tu měli třeba 100 položek, a překlepy byste si jich nadělili zbytečně ještě o několik více. Například u těch jmen by to bylo špatné. Kdybyste jednou toho Dvořáka napsali s diakritikou, jednou bez, tak se vám ve filtru jeden a týž člověk zobrazí zbytečně dvakrát, třikrát. Těch filtrací můžeme přidávat i více a ty se budou vnořovat do té předchozí a budete tedy filtrovat hlouběji a hlouběji data podle specifičtějších kritérií. Chci-li z těch dobírek dále vyfiltrovat jen ty, které vyřizuje Ostrava, tak ve sloupci vyřizuje pobočka nechám zaškrtlou jenom Ostravu. Tak a z těch všech vyfiltrovaných dobírek jsme dále vyfiltrovali jen ostravské dobírky. A tak můžeme pokračovat i dále. Pokud chci všechny filtrace zrušit a vidět zase všechny objednávky bez rozdílu, stačí buď rovnou odkliknout ikonku filtr na záložce data, a nebo jen zrušit filtrace v jednotlivých sloupcích tím, že dáte vybrat vše. Filtrovat ale můžeme nejen podle samotných údajů v buňkách, ale také podle jejich barev písma, nebo podbarvení buněk, nebo podle určitých specifičtějších matematických kritérií. To si ukážeme za chviličku. Teď ten filtr podle barev. Potřebuju například vidět jen ty žluté řádky, to jsou objednávky, které má zákazník platit převodem na účet, ale zatím tak neučinil, takže se čeká na zaplacení a já ty lidi chci začít urgovat. Chci-li filtrovat podle barvy buňky, musím se postavit do sloupce, ve kterém se taková barva nachází, takže v případě tohoto žlutého řádku je to skoro kamkoliv s výjimkou tedy toho sloupce celkem, který má ještě nadřazený barevný kód. Takže třeba sem rozbalíme filtr a dáme filtrovat podle barvy. V nabídce jsou všechny barvy, které se v daném sloupci vyskytují a my vybereme žlutou barvu. No a zůstanou nám jenom žluté řádky. Pokud chci filtr zrušit, opět kliknu na filtrovat podle barvy a znovu kliknu na použitou barvu, kde je teď ta fajfka. Pokud bych chtěla filtrovat jen ty řádky, ve kterých je toto zelené podbarvení,
Musela bych tak učinit přes filtr tohoto sloupce, protože jen zde je ta zelená výplň. Stejně to funguje i pro barvu písma. Například modře tu mám vyznačeny objednávky s hodnotou nad 1000 korun. Když je chci filtrem vypíchnout, musím vybrat filtr u tohoto sloupce, protože ty modré ceny jsou zvýrazněny jen v tomto sloupci. Dám filtrovat podle barvy a nyní vyberu ne barvu buňky, ale barvu písma. A opět zrušíme zadáním stejného pokynu. Tak a nakonec, jestli se na to cítíte, se mrkneme ještě na pokročilejší filtrování, při kterém můžeme využít různé matematické a jiné příkazy. Tak nejdříve ty matematické. Například budu chtít vidět jen ty objednávky, které mají celkovou hodnotu vyšší než 1000 korun. To jsou ty, které tu mám znázorněny modře. Takže kliknu do filtru tohoto sloupce, dám filtry čísel a teď tu mám na výběr z celé řady příkazů. Já zadám větší než a vyplním hodnotu 1000. Tak a zůstaly mi tu jen nad tisícové objednávky. Filtr zrušíme kliknutím na vymazat filtr ze sloupce celkem. Můžu také vybrat objednávky větší než 1000 korun, ale menší než 2000 korun. To je volba mezi. Takže stejný postup. Zadáme rozmezí a potvrdíme. Tak, no a zase zrušíme stejným příkazem. Tak, to se týkalo číselných hodnot. Když si ale kliknu do filtru například textového sloupce, vidíme, že se mi tu ta nabídka změnila na filtr textu, anebo u data na filtr kalendářních dat. Funguje to analogicky jako u čísel. Ten text by se hodil, pokud bychom tu například měli mnohem rozsáhlejší skladové položky než jenom ten produkt ABC, ale třeba nějaký sklad železářství, který by tu měl hrozně dlouhý seznam všech možných typů šroubků, matic, hřebíků a tak dále, které by se pravděpodobně značily nějakým příšerným způsobem, jako například šroub imbusový M8x70 nebo co já vím. A vy prostě chcete jen vyjet všechny šrouby, takže místo, abyste je tu všechny vyklikávali po jednom, byste tu zadali filtr textu, obsahuje, napíšete šroub, potvrdíte a vyjedou vám všechny položky, co obsahují slovo šroub. No a to datum, to je také užitečné, rychle a jednoduše si můžete nechat vytřídit jenom výseč od do, například od 10.7.2018 do 10.8.2018. No a mám to useknuté podle požadavku. Takže to byly filtry na všechny způsoby, doufám, že se vám to bude hodit. Doporučuji ještě kouknout na video o řazení dat v Excelu, které s filtry poměrně úzce souvisí. Můžete taky mrknout na webové či facebookové stránky studiakov.cz nebo Google+, nebo Twitter, kde najdete i další zajímavý obsah. Jinak je to pro tentokrát vše, děkuji za shlédnutí a budu se těšit příště.